Tak, děti, já jsem Lukáš a vítám vás u dalšího videa Jinak lidi. Tak to video mělo být včera 3. srpna, jinak tento den byl lidi, byla sobota, byl to Pokémon Community Day, takže jsem byl tady u nás na Pokémonech, protože byl speciální Pokémon a večer i raketáci se jí objevili, takže jsem si zabojil s raketákem a získal jsem takový divnýho Pokémona, takže to. Plus tady byl dětský den samozřejmě lidi a takový divný počasí, chvilku pršelo, svítilo a tak dále, no prostě divoký den. Takže tak a... No, co jsem to chtěl říct, jo. Jinak připravu pro vás asi na dnešek soutěž, možná uvidíme. Uvidíme, jak to vyjde a... Dneska, jak říkám, by měly být už ty dokončené videa, plus se budem blížit pomalé k tomu boxu. S 15 položkami, abyste viděli prostě, co se dá vyhrát, takže tak. No. Já tady to bylo pro sobotu, sobotu všechno, já se za vás rozloučím a jestli vám to video líbí, určitě like, na kanále do videa, kdyžte odběr, zvoneček, vám nic neuteče a připravte se na dnešní asi soutěž, takže tak. A já se vám rozloučím, ahoj.